komiksovými filmy a seriály z poslední dekády yes, není Morbius. Spolu, že jeden oh, z nejzásadnějších vizionářů těchto projektů. Já jsem Medojet a tohle jsou moje streamy. Je DC, ne počkat, je Marvel jako studio, tyhle dvě studia prostě sami o sobě. Yes, není tam potřeba žádný kreativní, dobře, já ho nechám mluvit. Morbius, pravda, Jared Leto je ten kreativní vizionář. Dobrý, je stop. James Gunn. Možná to vznikly za tu dobu velkolepější, chlapáčtější, dramatičtější a nebo lepší komiksové filmy než ty Gunnovy. Ale určitě se nedá říct, že by jakýkoliv jiný tvůrce stvořil tolik konzistentně kvalitních komiksových projektů, které dokázaly pobavit a zároveň dojmout diváky po celém světě. Čím to ale je, že právě Gunnovy příběhy tak moc bodují, skvěle fungují a nutí si nás zamilovat ty nejpodivnější existence. Co mají všechny tyto projekty společného? Mám si tipnout, nebo ho mám nechat mluvit a prostě jenom mu odkejvat, co řekne? Zásadní otázka. No dle mě všechny zastávají stejnou, silnou a krásnou filozofii. Filozofii Jamesa Gunna, kterou v nich možná nutně nevnímáme na první pohled, ale náš mozek a naše srdce si ji určitě všimli. Bro. Já mu nemá tak závidím, že tam může dát nějakou hudbu. Já už tam nemůžu dávat pomalu ani záběry z těch filmů do těch videí, vole. Já dám jednu setinu sekundy Duny a Warneri jsou úplně f***. Když tam dám jakoukoliv hudbu, tak úplně 20 různých studií. Peníze? Peníze z toho videa by si neměl mít. Tak si to myslíme. No dobrý, to je v pořádku. Gunnovy příběhy mají stejný základ, stejné myšlenky a snaží se sdělit to samé. A to je součást filozofie, jakou samotný režisér a scénárista v jedné osobě zastává. V čem se toto přesvědčení zosobňuje, jsou hlavně postavy. Postavy jsou to, na čem se snad všichni shodnou, že je to Gunnova nejsilnější stránka. Jeho postavy působí uvěřitelně, prokresleně, bohatě a člověk se prostě okamžitě zamiluje. Proč jsou ale ty jeho postavy tak funkční, tak bohatý, ve srovnání s většinou kompetice? Gunn totiž dělá to, co se dozvíte snad v každé základní učebnici a příručce scénaristiky. Jednu z nejzákladnějších pouček, když dojde na tvoření a psaní postav pro příběh. Ta poučka zní, že každou jednu postavu, kterou stvoříte a napíšete, byste měli jako scénárista milovat. Měli byste milovat všechny jejich chyby, jizvy, nedostatky, stejně jako jejich silné stránky a dobré vlastnosti. Gunn je člověk, který miluje komiksy a komiksové postavy. Člověk, který když se pro nějakou postavu z komiksu natchne, tak ji chce opravdu vdechnout život na filmovém plátně. Zároveň ale dokáže mít respekt jak k jejich původní verzi, kterou miluje, ale i rozumí, že pro adaptaci musíte dát těm postavám něco svého, abyste do nich propsali opravdovou lásku. James Gunn dává do těchto postav kus sebe, své identity, své potrhlosti a výstřednosti, své jizvy i bolístky. Neumíš si představit, jaký já to je? Já vím přesně, jaký to je! Díval jsem se, jak umírá! Není divu, že člověk, který si prošel těžkým až zničujícím dětství, který svou rodinu nazval dysfunkční, píše právě o skupinkách zlomených bytostí, které si prošly smutným a bolestivým dětstvím a nevyrůstaly v ideálním prostředí. O postavách, které se schovávají před světem v ulitě pokryté ostny, ale musí se naučit, jak se otevřít stejně zbídačeným lidem, se kterými sdílí svou bolest. Naučí se je přijmout a přijmout to, kým jsou, a společně tak vytvoří novou funkční rodinu, jakou nikdy předtím neměli a která jim dává sílu fungovat dál. Gunn do těchto postav a jejich příběhů propisuje sám sebe, své životní utrpení a lekce a sám sdělil, že se díky těmto filmům naučil nebýt tak drsný a uzavřený jako dřív, ale naopak zjistil, jak se otevřít ostatním kolem sebe a žít spokojenější a lepší život a dělat ze světa lepší místo. Je jedno, jestli sledujete Strážce galaxie, Gunnův sebevražedný oddíl, anebo Peacemakera. Všechny tyto projekty v sobě mají skupinky lidí, které jsou plné zlomených stvoření, která jsou uzavřená do sebe a mají za sebou historii plnou bolesti. Ať už kvůli zneužívání v útlém věku, kvůli nejhrozivějším experimentům, a nebo kvůli své odlišnosti a vyčnívání proti ostatním. Táta svůj návyk přestal zvládat. A bylo po něm. Možná si teď říkáte, proč bylo nutné si říct o tom, jak Gunn tvoří svoje postavy, když zde mám mluvit o jeho filozofii. No protože tím, jaké Gunn tvoří postavy a jaké k ním tvoří záporáky,
tím vzniká i filozofie jeho příběhu, kterou šíří dál. Jak jsme si řekli, Gunn je tvůrce, který staví hlavně na postavách, do kterých dá kus sebe a svého srdce. A právě skrz... Tak je pravda, že Peacemaker, strážci... Ano, on jede hodně ty příběhy o nalezený rodině a tak. Upřímně, to jsou jedny z mých oblíbených obvykle. One Piece je takovej, jakože hodně filmů, seriálů, všeho je prostě příběh o takový tý nalezený nějaký jako rodině prostě, no to se nedá jinak moc vyjádřovat. Podle mě, on je to minimálně pro mladší lidi, to je vždycky příběh, který s nima hodně rezonuje, že jo? A tím nechci říct, že Gunnovy filmy jsou jako dětský, ale mám pocit, že když člověk potom jednou založí vlastní rodinu spíš, tak to s ním prostě tak trochu rezonovat přestává, ale a na druhou stranu to neznamená, že by ty příběhy přestaly být funkční prostě. Ale to vždycky jako, vždycky je to síla, když člověk prostě vidí, jak se ty rozbitý postavy dají dohromady a spraví. Akorát v reálu to často tak úplně nefunguje tímhle tím způsobem. Ale jakože nevím, jako mustr pro příběh je to vždycky super, to jo. A jako... Já nevím, tak obecně... Mi přijde právě na Gunnovi, a já chápu, že Algernon to nechce vypichovat ve videu, kde mluví i víc o jako jeho životě a tom, jak je provázaný prostě s těma filmama, který točí, což je upřímně vždycky zajímavý u těch režisérů. Ale... Tam je fakt vidět, že on má rád ty komiksy, že má rád ty prostě postavy a dokáže z nich vytáhnout prostě to, co je dělalo zajímavý v těch komiksech. Je tam fakt takový průřez různýma věcma jako z těch komiksů, který dokáže prostě adaptovat dostatečně střeštěně na to, aby to furt bylo komiksový, ale zároveň jako to dokáže upravit pro ty hrané verze tak akorát prostě, aby to... Já vím, že o tom Algernon jako mluvil, ale mi přijde, že je taky dobrý hodně na těch jeho filmech. A já nevím, jako to hraju tu Zeldu. Tak se mi... Tak reálně... Tendence se opakovat, asi. To je jedno. Za tyto postavy teprve buduje příběhy. Příběhy, které jim umožní akceptovat sami sebe a pomůžou jim zahojit své rány. A co by to bylo za příběhy bez pořádných záporáků? Společná vlastnost... Plus teda to, že on opravdu má cit pro to, jak udělat ty postavy... šílený, každou jiným způsobem, tak aby ta šílenství jejich se mezi sebou jakože hezky provázalo, takže prostě jedna ta postava je až moc uzavřená, jedna je až moc otevřená a obě uvidí jakoby hodnotu v tom, co dělají ty druhý postavy, že jo, a následně se od sebe nějak poučí, jako já nevím, Star-Lord s Gamorou, nebo prostě tak různě, že jo. A je to prostě cool, nebo Nebula, že jo, která potom třeba uvidí její ségru, jak se jako otevřela a našla si jiný kámoše a vlastně jak se odpoutala toho otce, že jo. A takhle si jako předávají mezi sebou ty různý dobrý vlastnosti, jako ví to, že prostě jo, ty postavy jsou sice všechny zlomený a každá je přes čáru, ale zároveň uvidí v tom, jak jsou špatně, nebo jak to říct, tak uvidí to, co vlastně oni v sobě mají špatně a že jako kdyby se víc přiblížili tadyhle z té vlastnosti, když je třeba tak by jim to vlastně v tom životě jako pomohlo, aby na tom byli líp a tak. A jinak jako Gunn určitě hodně dobře umí navazovat vtipný scény na smutný a vážný a tak. A on to má fakt hodně prakticky ve všech těch jeho filmech, že jo? Ale to je jakože ty protiklady a jak si předávají ty různý vlastnosti mezi sebou ty postavy a tak dále, což je prostě cool. Ale je fakt, že to rodinný téma, to je prostě ten základ. Vlastnost Gunnových záporáku je ta, že nerespektují odlišnost a nedokonalost lidských životů. Často jsou to lidé nebo nějaké uskupení, které má pocit, že jednotlivci potřebují upravit. Že jejich chyby a nedostatky jsou špatné. Bylo to velký... zklamání. A jejich cíl je změnit svět podle svých představ a napravit celou společnost, kterou považují za špatnou. I'm not trying to conquer the universe. I'm perfecting it. Ve své podstatě jde o určitý druh zahlazení individualismu jednotlivých osobností. Snaha o vytvoření prostředí, kde bude každý... A prakticky na všechny videa, kromě filmových recenzí, těch normálních, si píšu scénáře i na Filmstalkera, takže mám před sebou text, no, jo. Stejný. Že budeme dělat rozhodnutí, kterých sami nejste schopni, abychom zachránili vaše lidi a váš svět, i kdyby nás to stálo životy. Ve své podstatě to připomíná filozofické představy o utopické společnosti. Ať už jde o představu...
Hádám, že ty Strážci dvojka do toho tak úplně nezapadají, ale jinak ten mustr funguje. No, Suicide Squad tam Starro je taky takový jako lehce mimo. Ale to je jedno, jako je pravda, že ono to je i pro ty komiksovky takový tradiční. A jakože ty hrdinové bojují za to zachování individualismu, jako to dává perfektní smysl, že jo? Je to takový přímo nepřítel ty jeho filozofie, úplně jasný. Platona popsanou v ústavě, anebo o sluneční stát od Tomasa Campanelli. Do určité míry si můžeme tyto snahy záporáku představit jako společenské konvence, které byly ještě do konce... Jako je fakt, že Starro ty vlastně hvězdice začínaly potom ovládat lidi, takže jo, jako to vlastně to funguje. Zapadáte do toho všechno víceméně. Co dělám? Proč zbytečně kritizuju věci? Proč jsem to nepustil? Striktní v tom, co má muž a žena nosit za oblečení, jaké jsou jejich životní úlohy. Muž rozhoduje o rodině a vydělává peníze, zatímco žena se stará o děti a domácnost. V nejčířejší podobě si to můžete představit jako ty stupidní posty na sociálních sítích. O tom, jak správný chlap by měl umět postavit barák holýma rukama, kácet stromy pěstma a nikdy nebrečet. Jenže každou od těchto sobotu. Konvencí se poslední roky ustupuje a mnohem více se přikláníme jako společnost k individualismu, kdy každý by měl dělat to, co ho baví, bez ohledu na to, jestli je to muž nebo žena, jestli jste homosexuál nebo heterosexuál. Pokud to ty lidi naplňuje, tak bychom měli akceptovat do velké míry ostatní takový, jaký jsou, bez ohledu na jejich výstřednosti a podivnosti. A tady vzniká ten filozofický konflikt v Gunnových filmech. Zatímco záporáci hledí na lidské chyby a nedokonalosti jako na něco nepřirozeného, co by se mělo vymítit. Což je upřímně, on to v těch Gunnových filmech není, já nevím, jako ono to tam je vidět, ale není to často řečený tak dementně úplně doslovně, ale na to se hrozně často zapomíná, mi přijde taky v těch Marvelovkách, že jako ta filozofie toho záporáka a toho hrdiny by měla jít hodně proti sobě, protože když to tak není, tak to prostě, já nevím, nemá takovou sílu ten konec nikdy, že jo? Jako, když vidíš prostě, já teď nevím, prostě co to je to, Black Widow, já nevím, tam ani nemá nějaký úplně týpek vlastně, tam ten chce prostě jenom chamtivě ovládnout nějak svět, ale jako, tam má Black Widow aspoň trochu nějaký osobní konekce prostě na tu jeho organizaci a tak, takže tam to je takový osobní, ten finální konflikt. Ale když se člověk koukne na ty vole... Počkat. Co byla nějaká poslední? Jo. Prostě je to takový třeba v tom, že jo? Třeba v Ant-Manovi prostě chce taky ten týpek, vole, Kang, prostě ovládnout svět, zničit to, co oni mají rádi a není to úplně takový jako... Jasně, je to proti filozofii asi každýho, kdo chce jen tak jako nějak žít, ale prostě a není tam takový ten úplně zásadní rozpor v něčem, co by bylo přímo jako jádro těch postav. Já nevím, jak bych... Protože on tam jako samozřejmě je rozpor, protože oni nechtějí, aby všechny zabil, že jo? To je logicky přímo proti všemu, co oni chtějí. Ale je to prostě taková generická s***ka. Není to... Nefunguje to tak dobře na takový tý hlubší úrovni prostě, kdy jako reálně třeba ten příběh těch postav, co my sledujeme v tom filmu, na to není nějak moc napojený, zatímco v těch Gunnových filmech to právě bývá, jakože my sledujeme ty postavy, jak se prostě mění a jak se učí o tom individualismu a takových jo. A učí se respektovat ty ostatní z toho divného týmu, ve kterým jsou, že jo, a tyhle ty věci. A potom na konci prostě se porazí toho týpka, co individualismus nechce víceméně, zatímco tady jako Ant-Manovi řeší úplně jiné věci mezi sebou, ta rodina, že jo, nějakou jejich vlastní nedůvěru prostě. A potom prostě bojují s Kangem, který chce všechno zničit, boom. A je jako, jo no, tenhle ten hlubší konflikt tam jakoby chybí, že jo. Aby ztratili postavy svoji identitu a speciálnost, tak na druhé straně Gunnovi hrdinové se učí přijímat to, jaký jsou, že chyby patří k lidem, stejně jako jejich individuální podivnosti a specifikace, které se mohou zdát na první pohled zvláštní, ale když si dáte ten čas na to je poznat a pochopit,
přijmete tyto postavy takové, jaké jsou, a naopak si je o to víc zamilujete. Jejich slabiny se stanou jejich krásnými odlišnostmi, které je dělají lepšími verzemi sami sebe. Proto si tak zamilováváme sebepodivnější Gunnovy stvoření. Třeba King Shark působí jako monstrum, které chce každého sežrat, ale skrze jeho nevinnou dětskou osobnost, která nezná koncepty morálky a která nezná skrze svoji odlišnost sociální vztahy, jsme schopni mu odpustit, protože nakonec chápeme, že ho nikdo tyhle věci nenaučil a že chce jen zapadat, chce být jako ostatní. Proto předstírá, že čte a že se hlásí. High Evolutionary viděl Rocketa jako nepodařený experiment, který má své chyby. Tak pro něj jeho život neměl žádnou hodnotu. Ale když Rocket nakonec přijal, kým je, a rozhodl se přestat utíkat, tak předvedl, že je lepším stvořením, než ten, kdo jej vytvořil, a opovrhoval ním. Tyhle motivy najdeme i v prvotních scénaristických počinech jeho tvorby. Stačí se podívat jenom na filmy Scooby-Doo. Shaggy se Scoobym fungují jako odpadlíci party, kteří si připadali jako budič k ničemové. Ale až proslov velmi jim pomůže se naučit jejich vlastní hodnotu a že to, co viděli jako své chyby, jsou jejich silné stránky. A já se vždycky chtěla podobat vám. Vy jste tak sví. Nebojíte se ukázat, co právě cítíte. Podle mě jste byli vždycky hrdinové. Jenom o tom nevíte. Gunn se těmito podivnými a výstředními postavami snaží říct, že na každém z nás záleží a je jedno, jak moc odlišní si připadáme, i když nám to říkají naši stvořitelé, což si metaforicky samozřejmě můžeme převést na své rodiče. Není divu, že jedni z nejvýraznějších záporáků Gunnovy tvorby jsou tátové, jelikož i on měl v mládí velký problém se svým otcem a jejich vzájemným vztahem a to, jak James se vnímal. Proto tyto postavy často pochází ze zkažených rodin, které jim dokázaly ubližovat víc než kdokoliv cizí. Ale i když jeho filmy otvírají tyto těžké rány, vždy k nim Gunn přikládá útěchu, že venku jsou lidé, kteří vás dokážou pochopit, kteří jsou stejně sví a jiní, jako jste vy. A když je najdete a otevřete se jim a oni se otevřou vám, tak si můžete udělat novou rodinu, silnější a láskyplnější, než je ta vaše biologická. Sám James Gunn řekl: myslím, že jsem optimista v pesimistickém mozku, pokud to dává smysl. Věřím, že většina lidí na tomto světě je dobrá a přesto jsem poškozená duše jako mnoho jiných lidí a mám své vlastní démony a věci, se kterými bojuji. V tom je krása Gunnovy filozofie. Je těžké se otevřít ostatním lidem. Zvlášť když jste si prošli místy, kde jste nezapadali, kde se na vás dívali skrze prsty, stejně jako si James Gunn prošel školami plné šikany. To ovšem neznamená, že je s vámi něco špatně. Musíte se naučit milovat sebe takový, jaký jste, obklopit se lidmi, kteří vás uznají za to, kým jste, a nenechte si namluvit někým, že je s vámi něco špatně, jen protože vidí svět trochu jiným pohledem. Kdyby James Gunn potlačil svoji výstřednost a kreativitu, tak bychom se nikdy nedočkali jeho filmu a stal by se jenom dalším nutným člověkem, který tak krásně nevyčnívá a nedokáže mluvit za sebe. Ve výsledku věřím v to stejné jako Gunn, že každý na tomto světě má své místo a úděl. Krysami opovrhují snad všichni na tomhle světě, miláčku. Ale pokud mají smysl, tak my také. A to je ten důvod, proč jsou jeho filmy tak své, jedinečné, proč s námi rezonují a promlouvají k naší duši a proč je to tak výrazný tvůrce. A to je konec. Říkat. Zdá se mi to, nebo tam nebyl Kinobox, oh my god. Ale náš moc jinou je, že právě Gunnovy příběhy... Neuvěřitelné. Kde je to video? Byste náhodou neremce... Tak moc bodu... Neremcejte, jo, dal jsem like. Nekecejte, že jsem nedal like, okej? Okay? To občas nevidíte a pak jste úplně... Co ti nelíbilo to video? Líbilo se mi to video, dal jsem like, okej? Okay? Buďte hodní, běžte se na ně taky podívat, dejte mu taky like. Gratuluju k tomu, že jste se dostali až na konec videa. Když už jste tady, tak byste třeba mohli dát odběr nebo like, popřípadě dislike, či snad napsat nějaký ten komentář a tak podobně. Díky za sledování a čus.